Dobrý den. Hledáte byt s dobrým poměrem cena-výkon pro své vlastní bydlení anebo na investici? Tak už nehledejte. Myslím, že jste ho právě našli. Nějaké rekonstrukce už zde proběhly a bydlet se dá okamžitě. Každopádně, kdybyste v budoucnu chtěli prostorné 2 plus KK, tak s tím nebude žádný problém, jelikož všechny tyhle zděny se dají zbourat. Promiňte. Tak co? Zaujal vás tento byt? Tak se mi ozvěte a půjdeme se na to společně mrknout.